Takže ahoj, já vás vítám u dalšího LEGO videa a dneska si, vážení přátelé, společně postavíme tady toto nádherné LEGO 40204, je to LEGO Seasonal s názvem Hostina osadníku, jo, neboli v anglickém originále Pilgrim's Feast. Toto LEGO obsahuje 163 dílů a můžete tady z tohoto postavit tady tohoto tlouštíka, jo, který se tady cpe, tady těmato stehny tohoto krocana, jo. Mým soukromým názvem tomuto setu říkám Šamster na den díku vzdání. Jinak díku vzdáňových setů v průběhu let vyšlo celkem 7, jo, všecky teda mám. První je tady tento 40056, jo, Thanksgiving Feast, jo, který vlastně v roce 2013 vyšel, jo, ale je to jenom vlastně takový pitlíkový set. Potom v roce 2014 tady tenhle ten krásný 40091 krocan na den díku vzdání. O rok později, v roce 2015, nás tady poctil tady tenhle ten pěkný set, který už jsme na mé kanalizaci jednou stavěli, 40123, večeře na den díku vzdání. Jo, v roce 2016 teda vyšel tady tento, který budeme dneska stavět. Jo, potom tady máme z roku 2017 tady tenhle ten 40261, taky jsme ho již na mé kanalizaci stavěli s názvem Sklízeň na den díku vzdání, jo. Potom v roce 2018 vyšel tady tenhle ten Brickhead Seasonal, jo, 40273 krocan ke dní díku vzdání, jo, a myslím, že jsme ho stavili už loni. A potom tady tenhle ten poslední set v roce 2019 vyšel, jo, 40352, strašák na den díku vzdání. Všechny už jsme tady vlastně stavěli, kromě tady tohohle toho krocana, jo, takže se můžete na to podívat teda v LEGO playlistu, ale já už to nebudu tady dneska více a dále zdržovat, protože se jdu pustit tady do tohohle toho našeho krásného šamstra. Ta stavba snad nebude až tak dlouhá, jo, no to zase není, můžete vidět sami, nikterak obsáhle, jo, můžu si to tady dát do pozadí, abyste to pěkně viděli, jinak potom tady vzadu je vlastně odkaz na vánoční sadu 40205, malí elfy pomocníci, jo, které můžeme taky postavit, pokud byste měli zájem ve vánoční sérii, jedno LEGO už mám naplánované, co teda bude, ale to druhé zatím ještě otevřeno, jo, takže to ještě přesně nevím, zkusím o tom ještě pouvažovat. Jinak pokud už se bavíme o vánoční sérii, tak už se to docela dosti blíží. Jo, já teda ještě nemám úplně to přesně naplánováno letos, jo, ale snažím se už to dát nějak dokupy, jo, abyste se potom mohli těšit, jo. Takže já se tady do tohohle toho pustím. Ono to fakt asi nebude na nějak extra dlouho, protože můžete vidět, že těch dílů tady opravdu není mnoho, já jenom musím stavět tak, aby vy jste aspoň trochu něco viděli, takže si to dám tady do tohohle toho záběru. Jinak díku vzdání je teda samozřejmě v Americe čtvrtek v listopadu, jo, což letos vychází na 24. listopadu, jo, je čtvrtek, koukám tam do kalendáře, volím jim tady duchocovským zrakem, jo, takže jsem to původně chtěl natočit až na to díku vzdání vlastně, nicméně jakoby takovou českou obdobou díku vzdání, jo, je svatý Martin, který byl teda již včera, jo, 11. listopadu, jo, sice nepřijel na bílém koni, vole, přijel tak maximálně tady v našem regionu opět s bílým smogem, jo, ale to nevadí. A vlastně máme tady takovou krásnou tradici, jo, pečené husy, sice je to trošku takové, jak bych tak řekl, ošízenější, jo, protože jak už jsem vám říkal několikrát, měl jsem možnost v Americe ochutnat toho pravého vlastně krocana, jak to vlastně chutná, i ta atmosféra k tomu byla, jo, té americké prostě New Yorkské rodiny, jo, které jsme tam tehdy na tom krocanu byli, jo, takže to je úplně o něčem jiném, nicméně prostě strašně se vždycky těším i tady na tu naši českou husu, jo, takže již
Babiš je prostě teďka v troubě, jo, už se to krásně peče, takže za chvíličku, jak dotočím a doedituji tohleto video, tak můžete si připít, vole, na mé zdraví a na moje obžerství, jo, tady opět, takže... Proto jsem se rozhodl, že to natočím již teď, tady toto video, že to můžete mít i ke svatému Martinu, prostě tady oslavu, tady tohodle toho, protože za chvilku budu přesně takhle vypadat i já, jo, takže i při letošních cenách husí jsem se rozhodl, že si to prostě dopřeju, jo, i když to samozřejmě vyletělo do trošku astronomičtějších čísel, jo, ještě loni jsem kupoval tu skupinu stehen, jo, husích, jo, protože já nepeču celou, to bych nesněl, jo, a to by se potom zkazilo, já bych to neměl šanci prostě spotřebovat, jo, ani ve dvou lidech, takže já si kupuji vždycky ty stehna, jo, a loni to vyšlo, tuším, ještě nějakých 229 a letos už to bylo za 4 kilo, jo, takže docela mazec, ale je to prostě, no, nemůžu říct jednou za rok, protože husu mívám ještě na Štěpána, vlastně na druhý svátek vánoční a potom ještě na Velikonoce, jo, ale na druhý svátek vánoční vlastně už mám, jo, zásobu v mražáku, takže to se nemusím obávat, že bych se nenažral, ale o Vánocích se budeme bavit až příště, vlastně v dalším až LEGO videu, které už teda bude vlastně teda ve vánoční sérii, počkej, jenom tady, to mám jakési, a ne, dobré, to mám otočené. Jo, já jsem tady byl zmatený tady z těch, jo, takhle, on tady vlastně sedí na této dýni, už ten to pochopil, jo, teďka on tady vlastně potom bude mít ty, to jsou jenom kolena, jo, ty boty teprve budou, no. Takže takhle, jinak samozřejmě ještě do konce listopadu se můžete těšit na pokračování již rozjetých sérií. Rozhodl jsem se teda, to bych vám tady mohl říci, že budu pokračovat teda jako sérii ve hře James Bond 007 Nightfire, jo, takže pokud jste hlasovali v kartě komunita, že máte zájem, tak vám za to, počkej, já to stavím úplně blbě, že tak vám za to děkuji, jo, protože jste svými hlasy vlastně rozhodli o tom, že tato série bude pokračovat, sice tam byly i jakoby negativní hlasy, že nemají zájem, jo, ale bylo to tuším 2 proti 8 nebo tak nějak, takže samozřejmě je to tak ve všem, jo, názor nad poloviční většiny, takže jsem se rozhodl, že tu hru natočím, zalíbila se mi, jo, předtím jsem ji neznal, přivedl mě vlastně na to Don Dave, jo, tady na tuhle tu hru. Takže se mi to zalíbilo a natočím to, jo. Takže ale to se těšte až po novém roce, protože to už letos se do toho nebudu pouštět, bo bych stejnak stihnul jeden díl, jo, a pak bychom to zase museli nějakým způsobem přerušit, takže to si nechám na příští rok. Jinak ještě uvažuju, ale to ještě taky nevím, jestli mám natočit letos ještě, ale asi to udělám. Herní ochutnávku ze hry Need for Speed Heat, jo, která byla vlastně jednu dobu na Steamu slevněna o nějakých 90% snad. Ona normálně stojí 70 euro, tuším, na Steamu, což je jako dost přepal, jo, ale tu určitou dobu, jo, já jsem vám to říkal v tom, myslím, v tom Ghost Trainu tehdy, že to je, jo. A ještě v nějakém dalším videu jsem vás na to upozorňoval, tak na Steamu to bylo slevněné na 3,50 €, jo, takže to bylo zadarmo, to nebylo ani za stovku, jo, takže takhle, no, tak to ještě asi natočím v průběhu listopadu, no, ale již někdy, no, příště to ještě asi nebude, protože to bude ještě video dřív asi, ale 15. listopadu, jak jistě víte, jo, vy fanoušci prostě, tak vychází vlastně DLCčko do ATS-ka, velmi očekávaný Texas, jo, a Dualik se mi tam minule ptal v komentáři, jestli si to vlastně budu pořizovat, jo, tak samozřejmě, a nebo ne, že si to budu pořizovat, to asi je jasné, ale že jestli to budu natáčet, jo, jestli bude video, takže bude, protože já jsem jak malé děcko, jo, a já bych to nevydržel prostě čekat, jo, až někdy vlastně do příštího roku, jo, než to vlastně bude někdy možná ve slevě, jo, a oni vždycky dávají ze začátku ta první sleva, já nevím, po půl roce nebo tak, teprve 25%, teda 10%, jo, potom v nějakém dalším tom slevovém je 25%, jo, a tak se to tak táhne, jo, jak smrad zřítil domovnice,
Počkej, jak to tu patří, takhle to tu má přesahovat. Takže to já čekat nebudu a pořídím si to. A jak jsem viděl, kolik tam má být měst, jo, jak to má být obsáhlé a obrovské to DLCčko, tak rozhodně do toho půjdu, jo, jako ty prachy za to stojí, protože to máte potom, no a nechci říct, že prakticky neomezenou zábavu, jo, jako ano, dá se to tak říct, ale samozřejmě, jak už prozkoumáte mapu, jo, a splníte všechny achievementy, tak už to tak trochu jako potom upadá, jo, ale to zase bude trvat, protože já samozřejmě nemám ještě ani zdaleka, ani zblízka, jo, splněny ještě achievementy z Montany, jo, protože teďka, jak je spousta toho v práci, tak jsem na to úplně neměl čas, takže jednak nemám ani všechny achievementy z Montany, jo, a jednak nemám ani vlastně prozkoumanou mapu, jo. Já jsem teprve dodělal, jo, to se musím pochválit, jo, dodělal jsem teda tu Kalifornii, jo, a tam ty bych to řekl, no tam to 0,001%, jak tam přidají někde jakýsi kanál, někde v Arizóně prostě, a vy to tam vyhledáváte na té mapě, jak Sherlock Holmes, jo, tak to mám teda už splněno, takže teďka už mě fakt čeká jedině ta Montana a myslím, že ještě něco, nějaký kousek z Wyomingu, tuším, že nemám objevený, že tam to ještě nemám, jo, a hlavně také ty spojovací cesty, takže ani vlastně z těch okolních států, jo, to nemám ještě jakoby všecko projdené, ale ten Texas si projedeme jakoby dost, jo, takže na to se určitě těšte, jo. Takže to všecko bude. No a samozřejmě potom buď ještě natočím na konci listopadu, anebo už to bude součástí vánoční série, to ještě uvidím. Jo, tak mám v plánu z PlayStation 4 hru Spider-Man Miles Morales, což je vlastně, nechci říct, že vánoční hra, ale ten úvod vlastně, a to se odehrává všecko na Vánoce, na vánoční svátky, takže si myslím, že to se teďka hodí natočit, jo, a příští rok si můžeme udělat let's play i ze Spider-Mana normálního. Jo, vlastně on teďka, myslím, 18.11. vychází i Miles Morales i na Steamu, jo, akorát, že to stojí, tuším, 60 euro, jo, takže to já opravdu počkám, až to prostě někdy bude ve slevě, protože přece jenom na tom počítači je to ovládání o něco lepší než na tom PlayStationu, jo, takže si myslím, že i tam ty fighty, že mi tam budou líp, protože ten kombat na tom PlayStationu, to já vždycky trpím, jo, u toho, takže to já spíš hraju jako něco takového trošku jednoduššího, jo, než nějaké takové ty kombinace, jo, to ani Mafoš mi moc nešel, jo, mám samozřejmě všechny tři Mafoše i na PlayStation, jakožto správný Fanda, jo, a jeho česká banda, jo, takže to, ale moc mi tam ty fighty na tom PlayStationu až tak nedělají úplně jakoby bezproblémový chod, jo, takové ty kombinace, jak musíte držet L1, L2 dokupy a ještě do toho prostě točit kamerou, jo, a pohybovat se, to už je nám je prostě moc, jo, takže se těším, až vyjde ten Miles Morales i na kompa, jo, a samozřejmě i ten originální PlayStation, Spider-Man první už vyšel, ale ten stojí, myslím, tuším 70 euro, jo, takže to taky počkám, až to půjde někdy do slev, jo, zase to nemusím mít hned, na tom PlayStationu zatím to mám, jo, hraju to tam sice na takovou noobovskou, vole, obtížnost, ale myslím si, že jakoby zatím mi to dostačuje, no, ale abychom se tady trošičku oklikou vrátili k LEGO, tak bych vám tu mohl ukázat vlastně jenom v momentu vlastně letošní dvě vánoční sady, které vlastně vyjdou, jo, které budou zase zdarma k nákupu a které asi určitě hodlám pořídit, nevím, jak vy to dobře vidíte, jo, a jsou to tady tyto dvě sady, 40564, jo, Winter Elf Scene, jo, což jsou vlastně dva elfové tady na takovémto zasněženém kopci, jo, 372 dílů to má, a potom tady tenhle ten 40565 Santa's Workshop, jo, zase to jde pěkně k sobě dokupy, ten má 329 dílů. Tady to první LEGO by mělo být k dispozici již vlastně příští víkend, jo, od 19. do 20. listopadu pro VIP, zase při nákupu nad nějakou částku, a tady toto druhé potom od 1. prosince až do Vánoc, jo, takže
To bude jakoby zdarma k nákupu, ovšem, jak jistě víte, já už mám všechny sady nakoupené, jo, takové běžně získatelné, všecko už se mi podařilo si se sbírat, všecko doplnit, takže letos už mě žádný takový nákup na nějakém LEGO obchodě nečeká, jo, ale samozřejmě tady tyhle ty dvě nádherné sady mi nemůžou ujít, takže to já si to potom seženu někde zase přes nějaký bazoš nebo něco, protože z toho proto někdo dá zase, jo, protože nakupuje sady prostě a tady toto nezbírá, nebo to je prostě cesta, jak zbohatnout pro někoho, no budíš. Já prostě tady o tyhle ty sady hodně stojím, takže si to určitě si je pořídím a možná pokud se teda zadaří, jo, tak bychom jeden z nich mohli teda postavit už v té letošní vánoční sérii a druhý bych vám zas potom ukázal, jo, jak vypadá vlastně, jak to vždycky dělám, že na konci toho videa potom ukazuju náhled toho druhého lega, jak to vypadá, protože vždycky vycházejí ve dvojici. Jedině loni byla výjimka, jak vyšel ten 40484 Santa's Front Yard, Santova předzahrádka, a potom mělo vyjít ještě 40489 obývák Vaška a Livie Klausových, jo, takže to nakonec nevyšlo, ten druhý set, protože oni sice původně se oháněli se tím, že vlastně kvůli covidu, jo, a tím, že byl nedostupný. Počkej, tady mi pochybuje teďka, ne, nepochybuje, dobře. Já tady vole pochybuji o svoji inteligenci už. Jo, takže oni se nejdřív oháněli tím, že vlastně byla velká nedostupnost LEGO sad, jo, a proto se rozhodli tady toto zrušit, protože lidi by na to nedosáhli, jo, žádným nákupem, protože ty sady, které nejvíc stáhli, například ten sám doma a tak dále, jo, tak prostě to bylo nedostupné, jo, bylo to vyprodáno, takže oni se nejdřív tím oháněli, jo, všem teď vyplulo na povrch, jo, jak hovna z domovničí na hajzlu, jak už to je ucpané, že vlastně to byl, hlavní důvod byl ten, že se tam objevil nějaký dílek, jo, na kterém bylo napsané Santa's Nautilus, nebo Naughty, nebo jak se to čte, prostě nezbedné dítě, nebo zlobivé děti prostě, jo, a byly tam čitelné jména na tom, jo. A to byl ten důvod, protože kdyby nějaké děcko se náhodou tam našlo, jo, jakože ty jména prostě byly nějak vybírané na random, ovšem prostě víte, jak to je, náhoda a naše domovnice je blbec, jo, takže kdyby se nějaké děcko v tom našlo, mohlo by být z toho prý údajně podle LEGO průser, jo, nebo ne průser až tak, ale chápete to, no, mohlo by prostě to být nějaké neúplně vhodné pro tu LEGO společnost, proto se rozhodli celý set prostě zrušit a pravděpodobně teda, pokud se nic nezmění, tak nevyjde ani letos, jo, takže to je sice škoda, ovšem nic s tím neudělám. Tak, teďka jsme už postavili tady většinu tohoto šamstra, jo, já ho tady dám jenom do pozadí, protože teď už přichází na řadu pouze tady tyhle ty ruce, jo, kukuruce, vole, jo, takže já už to tady teďka dostavím. Což už bude velice, velice jednoduché, takže asi tak, co jsem chtěl říct v tomto videu, jsem tak řekl, protože už jsem vám několikrát vlastně i vykládal, jo, o mém svatém Martinu. Letos je teda trošku jakoby změna v tom, že budu mít dva druhy vlastně zelí, jednak klasické červené zelí, co jsem si koupil normálně čerstvě, já nemám rád takové ty v těch nálevech a tak, ale normálně jsem si koupil čerstvé červené, tak to nakrouhám prostě a potom ještě se to jakoby do toho přijde na konci to husí sádlo, jo. Jete se, už mu to tam tady dám do huby, ty vole, jo, tady toto jedno, i když ten to má držet takhle, jo, že to teprve si připravuje na zkus, jo. Ale druhé budu mít dýňové zelí, jo, já chodím do Lidlu, jak jistě víte, jo, a tam jsou ty recepty od toho Pauluse, tak jsem si to vzal, jako vypadá to velice, velice nice, jo, velice al dente to je, jo, al serte, doufám, že to nebude. Takže to budu mít dýňové zelí, dává se tam i javorový sirup, který jakožto já, velký milovník Ameriky, samozřejmě doma mám, takže
Takže to bude druhé, no a potom ještě nebudu mít jenom bramborový knedlík klasický, ale ještě jsem si pořídil bramborové lokše, jo, takže to je sice slovenské, jo, zase, ale hodí se to k tomu. No a mezi tím, co já tady kecám, tak už jsme se dostali až na závěr, protože nám už zůstaly pouze jednotlivé dílky a tady tohohle toho krásného šamstra na den díku vzdání, ne, hostí na osadníku se to jmenuje, tak máme teda dostavěného, jo, myslím si, že to vypadá jako velice pěkně a doufám, že stejně jakož to tady tenhle ten šamstr Lego, jakož to já, jo, takže jste si užili nebo za malou chvíli užijete, jo, tady tyhle ty husí letošní hody, jo, takže to už je z mé strany asi tady pro tohleto video všecko, pokud se vám líbilo, tak budu rád, když mi za něj dáte like a napíšete nějaký pěkný komentář, určitě mě potěšíte také, pokud byste mi dali tip na nějakou kvalitní, ale podotýkám kvalitní vánoční hru typu Polární Express, Santa Story of Christmas a tak dále, co byste třeba vyznali a já to neznám, tak budu rád, pokud mi dáte tip na nějakou hru. No a pokud vás zajímají i další videa z mé tvorby, nebo prostě jenom chcete být pravidelně o nich informování, tak budu rád, když mi zanecháte odběr, případně zapnete zvonec. No a to je už tohoto krásného Lego videa konec, takže vy se mějte krásně, napapejte se husy, skládejte básně a ahoj!